Obsahem šesté lekce budou číslovky a hodiny. Pro zopakování použijeme rozhovory z minulé hodiny, takže se budeme ptát, co to je, kde to je a jaké to je. S počítáním je to tak. Děti v tuhle chvíli už pravděpodobně počítat umí, protože se to naučili někde jinde. V Slované to mají celkově jednodušší. Celé slovanské počítání v jakémkoliv slovanském jazyce je velmi podobné tomu českému. Neslovanské děti to mají trošku složitější, protože si musí ten význam osvojovat mnohem rychleji. Ať už to děti v tuto chvíli umí nebo neumí, ukážeme si aktivity, kterými můžeme počítání buď naučit, anebo zopakovat. Například si můžeme házet nějakým předmětem, ale aby to nebylo tak jednoduché, tak si vždycky zvolíme nějakou formu, která to stíží. Například házet levou rukou. Můžeme použít normální balónek nebo takovýto plastový letající talíř, který nikoho nemůže zranit. A hážeme. A necháme děti házet tak dlouho, dokud to nespadne. Potom se zeptáme, kolik. Ne kolikrát jste si hodili, protože tomu dítě v tuhle chvíli ještě nerozumí. Ale zeptáme se, kolik. To dítě potom jedno z té dvojce řekne číslovku. Nebo můžeme použít ještě Zábavnější a vtipnější aktivitu, například malý bowling. Počítáme figurky, které buď spadly nebo které zůstaly. Jakmile už umíme čísla, můžeme začít spojovat číslovky a čísla. To znamená, udělám si dvě sady papírků. Na jedné budou číslice, na druhé bude napsané slovo a děti mají za úkol přiřadit správnou číslovku ke správnému slovu. Jakmile zopakujeme čísla tímto způsobem, umíme je přečíst, vyjmenovat a počítat, můžeme přejít k něčemu, co je velmi praktické, a to na otázku, kolik je hodin. Začínáme nikoli v analogovým, ale digitálním časem, protože ten je jednodušší. Na tabuli napíšeme, kolik je hodin. Zeptáme se, kolik je hodin a ukážeme, napíšeme aktuální čas. Je 14.26. napíšeme na tabuli. A takto naučíme děti odpovídat na otázku, kolik je hodin, s tím, že vždycky napíšeme jiný čas. Začínáme ale tak, že píšeme vždycky je a ten čas. Pohybujeme se totiž v tuto chvíli ve školním čase, tedy od 8 zhruba do těch 4 hodin odpoledne. Až toto děti umí, tak teprve můžeme přidat to, co je na tom v češtině složitější. V češtině totiž rozlišujeme tři varianty. Je jedna hodina, jsou dvě, tři, čtyři hodiny a je pět a více hodin. Ale tímto děti zatěžujeme opravdu až ve chvíli, kdy si osvojí odpověď na otázku, kolik je hodin. Je 8, je 9, je 14, 26. Pro děti mladšího školního věku by bylo vhodné výuku nějak osvěžit. Například tvořit čísla modelováním z plastelíny, nebo zařadit nějakou písničku nebo básničku. Například hru Čáp ztratil čepičku, kde si procvičí barvy.